Problém nás křesťanů je v tom, že chápeme službu Bohu výhradně jako službu v našem volném čase. A dostáváme se do postoje, že křesťanství rovná se aktivita ve volném čase. Ale to je veliké nedorozumění, protože veškerý čas, který máme, patří Bohu. Víte to? A tak se děje, že většina křesťanů omezila službu Bohu pouze na volný čas. Zbytek času, který tráví v práci, pokládají za to nutné zlo. A když se lidi zeptáte, jak sloužíš Bohu, tak vám okamžitě začnou vyjmenovávat všechny možné církevní aktivity. A tak lidé rozdělují svůj čas na ten, ve kterém slouží sobě nebo rodině, a na ten, kdy slouží Bohu. A nechápou, že zaměstnání je stejně důležité povolání Boží jako služba v církvi nebo služba někde jinde. Nechápou, že není důležité, co v zaměstnání děláme, ale proč a jak to děláme. A že znakem vykupování času je věnovat Bohu svůj čas v zaměstnání úplně stejně jako celý svůj čas ve volném čase. Napadá mě velké množství myšlenek, ale nebudu v tomhle dále pokračovat, protože by to bylo příliš dlouhé. Co jsem tím chtěl říct, tím vším, co teď říkám? Že když mluvíme o čase, nemůžeme ho rozdělovat na ten, který patří Bohu, a na ten, který mu nepatří. Celý čas, který máme, mu máme sloužit a uctívat ho vším, co děláme. A že stejně můžeme vykupovat čas ve svém zaměstnání a věnovat ho Bohu, a že stejně můžeme být s Ježíšem i během našeho zaměstnání a být světlem pro ty, kteří jsou kolem nás. A to je přesně podle toho, co řekl Pavel ke Koloským ve 3. kapitole, kde je řečeno ve 22. nebo od 22. verše: služebníci, poslouchejte vždy své pozemské pány. Neslužte na oko jako ti, kteří se chtějí zalíbit lidem, ale s upřímným srdcem a s úcty k Pánu. Cokoliv děláte, čiňte to celou duší jako Pánu a ne lidem. A tak, jaký je tedy ten učedník Ježíše Krista? Jaký má být ten učedník Ježíše Krista? Zcela jistě je to člověk, který tráví svůj čas s Ježíšem a který si uvědomuje, že je to ta první věc, ke které jsme povoláni, abychom byli s ním. Je to také člověk, který nepokládá čas strávený s Bohem za ztrátu času. Amen. Dovolte, že se pomodlím ještě nakonec. Pane Ježíši, dej nám milost, abychom byli lidmi, kteří doopravdy vykupují ten čas, který si nám svěřil. Abychom byli lidmi, kteří jsou moudří a kteří opravdu jsou chytří v tom, jak přistupují k těm věcem, které si nám svěřil, drahý Ježíši. Dej nám milost, abychom si ukládali poklady v nebi. Abychom nebyli jako hlupáci, kteří se zamotávají do tohoto života, do tohoto světa, ale dej nám milost, aby naše životy byly naplněny tebou a tvým duchem a tvými skutky, drahý Ježíši. O to tě velice prosím. Amen.